Teďka jsou ty lidi nějaký milí, všichni zdraví do videa. Tak vás všechny zdravím. Joj! Pojď sem! Ty s tou jomou mě už pěkně vytáčíš, víš to? Tady máš. Tak, super. Dámy a pánové, já vás vítám, Alešová. Tentokrát se na Pantheona. Já vím, že jsem dva dny ve skluzu, že jsem říkal, že natočíme to videjko malinko dřív a nějako jsme ještě ranky dili a nějako jsem byl v práci a nějako se to prostě vymklo kontrole a prostě nějak jsme se dostali k tomu, že nám to úplně nevyšlo, jak jsme si představovali. Já doufám, že mi to prominete. To je přece jenom jako. My jsme všichni schovývaví, že jo, tady jsme všichni v pohodě, takže nějaký den sem, dva dny tam, všechno v pořádku. Tak, dáme si, co je? Začal na Lumafu. Ano, v pohodě. Jak Verča ví, že když točím, že absolutně nevím, si říkám, co je, co jsem udělal špatně. Nic se neudělá špatně, všechno šlape pro hodiny, kdo máme, Evu. OK. Je, to je pohodka, když má člověk ten stůl najednou, nemá rezisty, ten ušatec jeden, no ušatec. On uši, má uši. Co to je tady ty chapadla dozadu, ty ocasníci na hlavě? Má třeba ocasy na hlavě. Ahoj Jevko! Hello, má Eva. Já nevím, jestli mám naflashovat. A i potom asi. Tak odpalíme se tady spolu. To by mohla umřít na to redko, jsem si jistý. Kdyby Zed vnímal, tak má tady frikil, on bohužel nevnímá, takže killa nemá. To je docela blbý, no. Ach jo. Tady byl takový frutil, až neuvěřitelný frutil. Napálený to bylo sice dobře, ale odhad, jinak mám harvest schválně, kdybych měl elektro, tak si mě asi zabil. Jinak vzal jsem si prostě harvest jen tak ze srandy, že prostě chceme dávat potom instakily na někoho naflashujem, pošleme tam ten stun a oni vůbec nebudou čekat, že jo. To je potom stunu, jim nám hnedka auto a tak, takže. Se z toho jenom zakouří vždycky a bude to v pohodě. Mě teda blbý, že jako bych docela potřeboval to vlučko. Nebudeme si úplně nalhávat. Nebudeme si nalhávat, ale to jako tady to taky vypadá dobře na tom jdu. Tady jdem tak jako proklouznu, aby nikdo neviděl. Tady vlastně určitě běží na blue buff. A jestli si běží pro tu redko, že si myslí, že jsem jí ho nechal. Tam je to tady taká vrdnu a budeme doufat, že tady prokličkujeme, jo. Hlavně nenápadně. Nikdo se na tu mapu nekoukal, nemá kuže, ne, určitě ne. Mě docela štve, že nemáme manu vardu. A jich potřeboval vrdičku, aby jsme tady tak jako. Ale jako jsme to našli. Bych já v tuhle tu chvíli měl ještě zabít, ne? No, škoda, Trš nemá fluš. OK, ten to taky vzal trošku jinak teda. Jak tam nalítl chlapec. To berou oba všichni tady, jako všichni to tady berou úplně jak jako. Já jsem teďka vstával, v klidu. Hoši a děvčata, nebo co tady všechno po mě skáče. Co to tady, jo, ale mi máme damage. Co tady prostě děje, ale chlape, já úplně jako. Do té wavy se mi nechce. Svědí mi nos, jak naschvál. Pecka. On se přesně chtěl, zapušuj to, no tady, bez ztráta času. Jdeme si na vrejty, nebudeme řešit kolik, jak jsou na tom. Kde mají, oni mají zeda na topu. Aha, to musím malinko, pošel, tady smite. To nebudem fokusovat toho velkého tam nahoře. Ani náhodou. Ježišmere, my fakt nemáme ještě ani damage. Ten panťáka v žangli nedával od posledního videa, tuším. A pak to takhle vypadá, že? OK, to nevypadá moc dobře. A tak, u nich zase musíme vzít, že jsme pozvali jednoho diváka, což náš Midař. Nekrajeme s Adamem a Jindřichem. A že ten teda jako divizuje, je to samozřejmě u nich nevyrovnaný, co se týče našeho Midaře, takže asi nebude žádná velká hitparáda, ale ponasnažíme se, nebo on se doufám ponasnaží, aby ta Akalka nebyla 10 kg. Akali jsem proti sobě teďka dlouho neměl. Ten v rankerech se to samozřejmě vanuje, že jo? V normálkách bohužel ne. Respektive mě se nechce čekat drafty vždycky a když prostě chci něco natáčet, tak ještě nedej bože, že by, dobře, Pantheona by teda fakt nezabanovali, to bych chtěl vidět tom, jak velký ban rate je na Pantheona, asi, tak nevím, 0,5%? Nikdo nemůže banovat přece Pantheona, ne, to byla šílenost. Úplná, byla zhovadilost nejvyššího kalibru, to asi ne, ale u jiných čempionů, že jo, člověk nikdy neví, i když se třeba moc nepikou nebo nehrajou, tak ty lidi jsou prostě blázni, oni dokážou zabanovat i to, co se nebanuje, takže bych nějak neto. Už se vydám aspoň back. Víte co, my možná nebudeme muset ani smajkit. To je celkem v pohodě. Jsem ani nečekal, popravdě. To je fajn. Tak jo. Docela se dím, že ta Eva něco neskusila. A jak ona nemohla vědět, že budu tak dlouho v džungli, takže se ani moc de facto nedivím. Jenom jsem jako chtěl říct něco ultra chytrýho a udělal jsem zase tak maximálně hlupáka, protože bych ji zabil. V tuhle tu chvíli asi nejspíš. Nebo si to aspoň myslím teda. Dobře. Já si dám kontrolku určitě na to, na blučko.
Možná zkusíme najít tu Evu, i když si myslím, že jestli má teďka už nákup. Já nevím, jestli ji zabiju. Ona auto taky nepotřebuje, to já vím, ale jako skrz pasivku ji určitě nezabijem. Ale myslím si, že Eva do šestky taky nic moc neudělá, takže uvidíme, necháme se překvapit. Ale Eva je na midu, to seš kamaráde, určitě jde. 100%. Ještě by vyskl flash, že? Škoda no. Jako ta Akali bude velký problém. Velký problém. Já si tady možná ještě počkáme, já mu ještě vyfarmím ten mid. Nebo? Stihne to? Nestihne to. Jako já tam mám turetko teďka, já jako, jestli mi ta Eva vezme turetko, já nebudu fakt našaný, jako. Se pak začnu snažit a uvidí děvča. Z logického hlediska mi teďka určitě vezme, 100% vezme turetko. By musela být úplně hloupá, aby to neudělala. Když ví, že já jsem na midu. A teď si ho nablučko ještě k tomu. Všechno vidí. Mám ji jako na potácku. A myslím si, že i tam fakt potom budete mít to za sebou zlatí na botu. No, uvidíme. Teďka zjistíme, proti komu hrajeme. Jestli u toho přemýšlej občas jako já, nebo jestli u toho přemýšlej normálně, racionálně. Redku nám vzali. Vzala si Redku. Ukažte? Jo, má ho, OK. Nevím, jak moc nám to vadí, když my stejně vezmeme to její. Jak dlouho tam má. My si de facto ty buffy jenom vyměňujeme, jako žádná velká strategie tady. Nic neděje zajímavého. Děláme toho Zeda, proč je ten Zed na botu? Má 29 farmy a Kali jako by kamarády chtělo, jestli tam neustane kill, tak vejstnu úplně čas. Nevím no, má ta Eva 6, nemá ještě, OK. My nevám tam ta Evča a Kali, a už jsem taky překlepaný. Tak aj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 
Já vím, že myslím Karou v klidu, kamaráde. Jde mi tata. Dobře, to netrefila. Což asi bude bohatě. Ona má ještě ultu! Ježišimaria, vy se předtím, no zabijete, šup. Jo. Jo. Umřela. To dáš tu. Já i kdyby nenarazil do zdi, já dám škoda. Tam zrovna se narazil tady o ten zub. Ježiši. OK, dobře, máme mobility, to bude důležitý. Radku jsme si moc nevyměnili. A já jsem si fakt myslel, že ta Akali nemá ultu a když na mě přeskočila, tak jsem byl docela malinko vyděšenej, co se to vlastně stalo a jak to, že kruci písek tu ultu má pořád. Ach jo, to je den, tam to dobře začíná. A ta Eva dokonce dostala šestku. No, o tom ví, to je docela škoda. Tak. Hehehe. Tak, co ten tady dělá? No jako já ho nemůžu teďka to, no. Škoda, že tady nebyla naše botlane. By dostal tečku hnedka za uši. Co tady zase děláte všichni? Já myslím, že zase půjde ta. A mě to nebaví, když mě mi daří takhle ahead a nemůžu ani na blbýho kraba. To je prostě takový Člověka nebaví potom. Nebo to byla náhoda, že jo, že mohli náhodou, oni tady mají vardu, ale podle mě. Jestli se nepletu. Téměř jistě. OK, co se dá dělat? My si budeme muset vystačit takhle. Jako jestli teďka dostanu šestku, což bych mohl dostat, tak bych na ten bot naultil a to by se mohly dít věci. No jasný. Tak manu si asi už plácat nebudem, kolik? Bez 300 manek, 45, 55, 45, to stojí docela hodně všechno. Tak jedno kvěčko si ještě tady dát můžeme. Zapneme si jednu potku, kdyby náhodou. Až potom zavítáme. Já už jdu teka. Budu muset, když už nemá ani to, ani to. Tady byla podle mě Eva. Podle mě tam bylo něco vidět prostě. Nevím, něco se mi tady tak myhnulo. Nejsem si vůbec jistý, co to bylo. Ale máme aspoň, Akali za náma, ježišimaria. Kolik ono má 4 kily? 3, 1, 2? Holy moly. No, no, a má ultimátku. Ale. Jde nám ten Z? Jde nám ten Z. Tohle jako, my spíš zkusíme tu Evu. Máme ji. Zap to už, kamarád. Já už nic nemám, to umlátíme normálně, i kdyby, hej, tu teďka zahrála pěkně špatně. Si ji postavím na to, nice. Huh.
Máme to. Sice ta Eva neumřela, tý zbylo tak 5 HPek asi, ale... A jsem spokojený, že umřela ta Akali, kdo ji vůbec zabil. Teďka nekoukal. Máme ty bonu. Ano, aspoň to byla první věž, jsem se lekl, že nám jdu už padla. Nedotčená věž. A tak Akali si hantí spíš killinu. Asi úplně nechce nic jinýho. Vezmu kontrolku a jdeme dál. Zase by se mohli vytrolit tu Fču potom, že někam předáme kontrolku, aby nedostala goldy. I když já předtím nevím, jestli jsem to stihl vůbec. Možná ani ne. Tak, co to? Vlado! Ahoj Vlado, jak se máš? Je to dobré, funguje to. Ajajajajaj, ten XZ má dokonce, on je sice na topu, ale má jednou takovou firmu jako ten náš. To nebude moc pěkný, no. A náš Z si hlavně postavil proti tomuhle týmu resistový boty. Jako first item. Mu bude chybět damage. A nebude de facto nic dělat, což je docela škoda. Si myslím teda. Nejsem žádný specialista na Zeda, ale myslím si to. Mám takový tušení, ale tak. Co když se pletu, že jo? Ale za 30 minut, jestli vyhutíme, tak to bude fakt pecka, ale za 30 sekund máme znovu autů. Mám naběhnutý mobility. No a jopla. No, pojď semka za náma a jdeš na pekáč, kamaráde. Svak, hop. Ježiš, já mám ještě podat ty halloweenský ty. Jsem tam chtěl dát úplně jiný emote, tady došlo mi na ten halloweenský speciál, jsme tehdy asi dělali úplně jiný emoty. A že tam cvaka úplně nesmysly. Jež to Adame, já ti věřím, ne. Pojď sem. Jo. Jak měl utíct, šoha jeden, já jsem si teda myslel, že tam umřu, popravdě řečeno, jak jsem viděl, že Adam umře, říkám, to nedopadne dobře, to nemůže dopadnout dobře, dopadlo to dobře. Ještě tak, já nemám žádnou manu, dám to vlučko. Já nevím, bez smajtu. Dám ho, teďka máme jeden stack. Si budu muset cvaknout takhle. Dobře, dáme si hnedka další, super. No teďka dlouho nemám dvojitý večko, a to by se měli umlátit tady. Tak. Umlátím jak nic. Jsem myslel, že to bude problém nějaký a... To jsem si jenom myslel, prej. Super. Já si pro všechno, jestli to takhle odporučím. Kdyby náhodou ta Eva zamířila přímo k našemu blue buffu, když potom teď jsem se lekl Adama dokonce. Zmetek jeden. Tady prohájí. Vůbec cuplý oči z toho. Dobře. Bude mi konečně nějaký ADčka. Ale zase mají... Chtěl jsem říct jenom tu Akali, ale slovo jenom u Akali mě docela děsí, jako jo. Jako přece, když si řeknete, že jenom Akali. Tak je to docela jako takový mech. To je jenom ta Akali dokáže udělat jenom docela divy, no. Ale ta Akali zmizela. To ještě napinguju. Vůbec nevím kam, ale mám takový divný tušení, že to bude asi na bot. Ona může být takovou úplně kdekoliv, mě to... Eva je na botu, bude tam i ta Akali, že jo, nebo čeká tajný, a tady je ta Akali. No tam jste, utíkej zlatí, ty prostě uteč. O, už byste utekli vůba, to ne. No co děláte? Tady máš tečku. Děláme tu Akali. Ale pěkná práce, dobrá práce, bylo hodně pěkný. Vůbec nechápu, jak jsme tohle toho, jsem se tam ochumejtnul na ten hák jenom místo něho a najednou to začalo fungovat, všechno. Já jsem si nechal zbytečně auto a tak nevadí. Super. Když takhle se panto nafidí v early, tak to dělá divy, no. Až na to, když potom přijde late, to už je opět ničeho. Taky netuším, jak jsme to všichni přežili, ale chtěl bych strašně moc, že jako jsem kapu netákali, že jo, mě říkajte, že tady není, no jasně. Škoda, to bruško jsem fakt chtěl, no. A když si nejde říct, tak si nejde říct, a víte co, my si vezmeme? Najemu se asi možná vykašlu. Jestli potom budu nadávat, že se na někoho nedostanu, tak je to moje chyba, jsem úplný blázen, ale já si vezmu Dustblade. A uvidíme jak to půjde. Já se vůbec předtím ultil, jsem si nedodělal ten kem na golemek, že? To bylo. Jsem ultil na ten bot, tuším. Ale jakmile vyleze ten Twitch, tak bych klidně mohl zaultit, ale chtěl bych jenom vědět, kde bude, no.
Postavíme se na kontrolku, ať nikdo netuší. Kde jsou? Kam všichni zmizeli? Halo, halo, slyšíme se? Máme dobrý příjem? Jste tam? Animáci, ne? No, aby mě tady Eva nikde. Já si myslím, že s tím naším zedem, jako s tím letím itemama, dokud nebude mít ani ten Dustblade nebo něco, takže tu Akali, i když mu ji zastunuju, tak si nemyslím, že ji zabijeme, ale... Chtěl bych říct, že za zkoušku nic nedám, to bych možná řekl, kdybych měl aspoň ten flash, ale... Ale kamaráde, tohle není dobré. To jako sež jde to. Co ti povím? Co ti povím? Tohle prostě proti Akali nemůžeš udělat. To je jako... Adame to dáš, já ti věřím. Adam to nedá. Ne, on neumřel. Jak to? Jak to? Ježiši, to byla škoda. Já se možná zaledu semka. Já si docela věřím, že jestli někdo z nich ještě půjde, což nepůjde, protože si pušuje botlane. A doufal jsem, že někdo... Hele. To by asi nezabiju, kamaráde, nevzal jsi někdy nějak moc hápek, co? Neměla tolik, ne, měla tolik hápek. Jsi tam vzal kitku asi z metek jeden šuhajský. Mít tenhle ten nákup, tak by to asi klaplo líp, no. Nevadí. Nebo respektive, kdybych já si všiml dřív, asi to, ty ulty. Bych tam, nebo respektive toho, že jsou na topu, tak bych mohl zaultit mnohem dřív a dopadlo by to dobře, ale to se dá dělat, no. Zvládneme to i takhle. Ten ZTK dostal taky killa, jo. To je docela škoda. Kdyby všechny killa měla jenom ta Akali, bylo by takový příjemnější asi už. Když už jich má tolik, tak už by to nebyla moc velká změna. Kdyby jsme ji zabili, tak by to bylo fajn. Když ji zabijem, tak stejně tam má ještě jednoho Zeda. A nemá nic do teamfightu. Máme Riven. Mě máme jenom v případě, že dobře vyultím, jinak jsem taky úplně k ničemu. Máme Verču, jo, na mid. Tak ten Thresh nevypadá zatím, že hraje moc dobře, nebo nevím. Třeba jsem jenom praštěnej, já myslím, že na tom botu někdo bude. Já tam běžím teda taky, protože si nemyslím, že tohle bude jen tak. Neříkejte mi, že tady ta Eva není. Tady ta Eva není. Já jsem si myslím, že právě jdou, protože tady ta Eva je. A ta Eva tady není? Ale kontrolka. Ne, kde? Ta Eva tady je. Ne. Má už damage, no. Jaj, ale už to vypadalo, že bysme třeba náhodou jí mohli vypnout, ne, nevypne mi ještě, do pytle. Prostě Eva, no. Eva je teďka prostě silná, nebo nevím, přijde mi to tak, že nějaká moc kousavá, ale co já vím. Na staty jsem se nekoukal, takže nemůžu úplně soudit podle toho. Takže, dobře, Eva mě jedna věna dá, už teďka, na 9. levelu. Protože má tu ultu na jedna veníčku a Pantheon ji bohužel nemá, ale to nevadí. Já až ji někde dám ultě v T-fightu, tak se jí zatřepou ty její, nevím co to je, třásničky, rolničky, nevím co tam má kolem sebe všude, co jí tam visí. A ta dostane, stínová žena dostane na škebu za chvilku. Jak si počká chvilinku a bude koukat. Možná jsem si nemel stavět ani jungle item, a rovno si postavit Dustblade, těžko říct. Co to Akali, nevím, to bude za chvilku 14. Já jsem 10. A u nás týmu jsou maximálně 11. A tady na top, že jo? Nebo ne? Jako teďka by neměla mít tu ultu, takže bych ji měl vypnout. Neříkejte mi, že mi jdou semka. To prostě neskoušejte. Oni budou na mid? Jako jestli řekl, že frtil Z, takže jako... Tady máš trše, když jsi tady viděl, kamarád. Tady z boku jsi ho teďka viděl. Já jsem naklikl, protože jsem se zastavil jak tupec. No pytle. No hej, tady máš prostě to, no nemáš to Zeda, močel na to, zpátky, OK. A tam půjdu asi taky, protože ta Akali tam šla taky, že jo. A nešla tam jenom ona, evidentně. Ale Eva je na midu, Akali taky, Thresh je tady taky. No jo. Tam jdu. Kynu to. Kam jde to je? Tady máš ty jednu šipku. Já potřebuji na to zraz dostat, proto jsem flashoval hlavně, že jo.
škoda. Už to vypadalo, že to, co se to tam děje s tou Fčou. Joj, pěkný flash na to kvejčku, ale. Hodně pěkný. To už vykázky a už to prelo. A jdu, to dáme. Mám jí. Ježišmarja. Ta akli to bude... To nebude fajn. Ne, takhle. Já jsem když takhle feedlou akli jsem proti sobě dlouho neměl, protože jsem dlouho proti sobě teďka měl akli, protože to prostě neprochází a... No jo no. Prostě akalka. Ponerfovaná akali jsem někde slyšel. Dobrý vtip, Pyriote. Docela jste mohli dělat nějakou komedii potom. Ach jo. No nic no, potřebujeme zase ultu a někam naskočíme. Máme Duskblade, bude mít půlku Yomi. Jo. Nebo půlku. Třetinu de facto. Já už jsem někde kdo je. A moc se mi to nelíbí teda. A tak. Co bychom diskutovali? Ne, dobře, už se ani nehnu. Už stačí, bohatě stačí. Takže. Jak to máme? Eva jako bude kousat tak či tak, to je prostě, nevím no, není podfíděná, byla by to jiná. Víte co, abych si asi měl vzít? Na těch 20 gigček si počkáme. To budu muset tak či tak, že jo, Akali. To asi nestihnu, jo. Jako chtěl bych, ale já prostě těch 5 goldů už si počkám a stejně by se to nestihli, takže je to jedno. Ta věž by stejně padla. Oj, hral, tam jdu. To nejpadá dobře. Už ho teďka úplně všechno. Tak někomu pozdají, musím dát to Heralda. Stůj co stůj, jako Herald prostě dost. Herald prostě dostane tečku, no. Jsem teda doufal, že to malinko ještě tomu zbyde pár hápek, ale nezbylo, bohužel. Nedá se nic dělat. Dobře, zada na topu necháme. Já musím zkusit ten bot prostě. Musím tam běžet. Kam se to vylutil? Ježišmarja. Já lutím úplně kam do tramtáře jako. Že by... Já jsem sice vylutil úplně kam špatně, ale what? To stačilo. Holy moly. Holy moly. Tak tohle je velká paráda jakože. Jako. Fuh. Dobře. To je bylo jen tak tak teda, popravdě řečeno. Že hodně jen tak tak. Dobře, máme tam Mouchna. To, co mu dělala dam? Co to tam bylo na top topu? Se jako nechali po to, jo, okay. Dobrá práce. Já jim to přeju chlapcům. Z celého srdce. S klidnou duší, s čistým svědomím. Všechno v pořádku. Základ úspěchu, aby mi semka nikdo neběžel a budu úplně plně spokojený. Jako doufám, že semka jim nepoběží. Onem. Než to nemá damage, trvá to všechno. DPS to nemá. Damage to celkem má. Jako Twitch jo, Twitch je Diak 4 po 19 stech. Rankerek. Ach jo, to je prostě 1900 rankerů na Diak 4. Z toho člověk nemůže být tady radost, ne? Musíte dát a kupit se, abyste potřebovali 1900 rankerů. To je strašný, strašný. Ježiši, jako fakt se nedivím, no, jako, jo, může to, i kdyby tu postavu hrál first time, tak prostě, nevím, nebo to mají 0.11. Když potom, jako, ten Trash ho tam zase nechával, vím, že potom chodil na top, ale to už bylo asi kvůli tomu, že viděl, že ten Twitch je mrný případ, nevím, těžko říct. Nebo naše botlinka prostě lepší, co já vím. To je taky možný, ale nebudeme jim zvedat ego, že? Nebudeme Verče a Jindřichovi zvedat žádný ego, určitě nehrozí, tak jdeme dál. Full longsword build, to asi neklapne zde. To neklapne. Ale kdy zdarma se beru, ne? To jo, já potřebuji 150 harvestů aspoň. Jsem si ho vzal, aby jsme něco dělali, takhle nic nedělám. Co blbneš, kamarád? Dej to ečko, no děkuju ti. Co teďka tady s váma? Evu máte na botu, musí defovat. To je docela problém, že? Bych to tak viděl. To má za to ta Eva, že mi brala blue buff. Já jí to přeju.
Takhle tady nemá turetku. Docela bych si dal, takhle můžeme chtít asi evidentně všechno. Já jsem si myslel, že už to na jedno Ečko sundáme, nesundáme, škoda. Tady vám vypadala, kdybych chtěla snad jít. Jestli půjde tudy, tak to bude fajn. Co, nepůjde. Jako tady podle mě čeká, to jako jo. Tak to nevím, chlapi. To nevím, jestli... Já potřebuji tu Evu na tu Evu. Tak dobře, tak zase to teda. Já jsem doufal, že pro flashnu a zkouším na tu Akali, ne na tu Evu, na Akali jsem chtěl. Eva byla tady někde schovaná. Ale já jsem potřeboval, to bylo špatný. Já jsem doufal, že pro flashnu a dostanu se k ní a ona v tu chvíli uskočila. Já už jsem to měl nakliknout. Ježiš, ok, v pohodě. Stávají se horší věci, ne teda o moc, ale stávají se. Eva to stejně nedefne, tuhle tu věž. Jako zablokuje to dvě wavy, takže možná jo, možná to udefuje, co já vím. A na ten mit já tam na ulti hned jakmile to bude možný, to je špatný. A jako snad i když má 1.8 a už má 2 itemy, tak snad by mohl zabít aspoň toho Twitche, ne? Co? To celkem mohlo jít. A jako zjevili se tam docela jako znenadání, no všichni. Nebylo to příjemný, to si budeme nalhávat. Chtělo by to Barona. Když ta Eva pořád defuje ten bot, bych to klidně jsem už přemýšlel, že vezmu toho Twitche tam. Ale jelikož nejsem na voiceu, tak to asi nikomu nepovím. A možná jsem až moc línej psát. Jako chce to někoho zabít a hned dáme Barona prostě. Ten bot se jim ještě bude pushovat a nechci, aby než prostě ten inhib. Můžem, pojďte. Akali se backuje. Fast. A Eva je na botu. Tak jdem, šup. Pronto. Se to nepotankuje někdo jiný, že? OK. Na padě to nepůjde. Co? Na co to vzal potom? Jsem to smajtil? Nesmajtil? Co? Co? Že bych už tak mimo, že jako nesmajtíme, OK. Tak jako ono. Tak to je pakina. Jsem docela odvážnej. Jako asi jo, asi bych to ještě resetnul a nakoupíme si něco pěkného a hnedka jim to vrátíme. To chtělo možná stopočky potom, ale já je prostě nemám kaloupo, jich potřeba tak 1500 ještě. Aby to stálo za to. Mě docela štve, že ten inhib se musel jako zrovna před chvilinkou zjevit. Jako bych velik budem počkat ještě. No. Aj. Jo, má. Ne, počkej chlapče, za chvilku jí mám taky, to budeš koukat. Ale Eva je na topu. Nevím, jestli to stihnu. To asi stihnu. To, asi možná jo. Dostala trošku tečku. Teď je mi de facto jedno, jestli tady umřu potom třeba na Akali. Protože vím, že se něco stane někde jinde. A nesmí tam naši hanky Twitche jako. Jsou tam 3 na midu. Dobře. Už nejsou 3 na midu. Trž tam je. Dělejte kanoni. Ale Z tam je dobrý. Akali tady je. Akali nechci. Ne. Akali prostě ne. Vezmu si cokoliv, ale Akali ne. Nechcu. Jo, nebo tak. Jedna tečka. Jako jsem to vzal takhle jako hopem, tak nás asi nezastaví, to je taky fakt. Něco na tom bude, ale, tak na mě. Ulololol, co blbnete? Že jsem zajít ten bot ještě. Než nás za 4 sekundy vyfajtěj. Jako ta Eva není ve steltu, takže to dáme. A my zde. A ten top ale vypadá taky pěkně, ne? S Kybern buffem. Já jsem strašně odvážný do pytle. Ale chtěl bych to, no. Když to tam tak vidím, je to napušovaný. Tak si dáme draka, pak to puštám aspoň líp. Ale. Vize. Tohle, že ta vize byla ještě do teďka, no.
No pojď. Ale pojď sem. No po, ale pojď, pojď sem. Mobility. Mobility. Ne, minioni, ne, minioni, ne. Já jsem chtěl utíct autoataku od minionů, ale bohužel na to mobility nestačí. Nedá se nic dělat. Ach jo. Tak jsem doufal, že to stihnu na ten smite. Nestihl jsem. Ale má jdu asi back. Stejně nám battle už končí. Aspoň něco ještě využijem. Tak dáme si jedny stopočky. Přece jenom když mě vyutí Akali nebo Bůh ví kdo, tak by to nebylo úplně příjemný. A všechna jistota, kdyby náhodou. I když si myslím, že jestli mi třeba, jestli mi dá dvojitý Včko Eva a půjde po mně, takže mi ty stopočky budou tak trošku k něčemu, jestli je neskynu použít včas. Ale já věřím tomu, že jsme určitě šikovní a že to stihneme. Vůbec o tom nepochybu, to tak vypadá. Kde jsou všichni zase? Ječa vůbec nám vychytaný damage u toho Pantheona. Člověk myslí, že má damage a najednou zjistí, že se úplně plete. Fakt jo? OK, jsem asi nějaký mimo. Myslím, že přes to Ečko to dává víc, no. Když to má málo HP. Když to má málo HP, no kolik, pod 15 nebo kolik tam bylo? Aha, pod 15%, nebo to dřív víc? Ne, nebylo. Já jako nevím. Já myslím si, že jde pushovat top a my jdeme bot. Tak já teda jdu, já jakože dělám, že... Dobře, já jdu na ten top, naši tam dělají nějaký hurá akce. Vypadá to sice strašně, ale dokud někdo neumře, tak je to fajn. Jsou ty lidi nějaký milí, všichni zdraví do videa. Taky vás všechny zdravím. Joj! Pojď sem! Ty s tou jomo mě už pěkně vytáčíš, víš to? Tady máš. Tak, super. Fuj, jsem ještě čekal, než teprve dá ty shurikeny všechny, abych mu to vyflashoval. Chudák asi docela nečekal. Ještě že tak. Tak jo, hele. Zoujím si ulta ready. Vejva už jde. Stopočky máme. Jdeme. No, utíkejte. Ťuk. Hele, ťuk. Co dá stejně asi pozdě, to nevadí. Kde by jedna tečka? Nestihneme tečku. Wow. To tady je, pojď sem, kamarád. Jo, potankuju. A nechci potankovat tak úplně všechny ty hity, to už to tankuju Kajsa, pak tam skroubřu já. No, jasné. Fuh, ach jo. To bylo docela jakože zajímavý, ale dobrá, mám dobrý pocit z toho Zeda, že jsme ho zabili. Že si chudák myslel, že nás zabije. Naštěstí si to jenom myslel a nestalo se to. Tak jsem slyšel úplně zabugovaný zvuk, nevím, jestli to byla chyba mých sluchátek. Nebo si něco, nějaký update v OBSku. Málem se ohluchlo, takže se za to omlouvám. Komar Honor, ukaž mi zlatý damage panel, nevím, hoši, komu dáme. Ale Adam si dal 1v2. Ale vy jste to na tom botu, tak já nevím, už komu dáme Honor. Já bych zavřel oči, abych se potom netrefil na loko ani. To je jedno, ježišmarja, to je úplně burst. Tak, 4 žetony. No šup, nějaký další by nebylo. Ne, OK. Jsem doufal, že dostane víc, ale tak co bychom chtěli, jo, 6, OK. Tak, podíváme se, jak jsme si to vzali. Že jako ten Harvest to chci vidět, no jestli to vůbec dávalo něco, ale kdybych jsme docela měli. Harvest 15, dobře, no s Elektrem by to bylo asi plus minus na stejno a v Early bych měl damage a teďka jsem ho neměl. A zabil bych tam tu Evu, kterou jsem nezabil. Nebo si to aspoň myslím, že bych ji zabil. Nevadí. Dámy a pánové, doufám, že se vám video líbilo. Uvidíme se zítra u dalšího videa. Nebo v to aspoň doufám. Mějte se pěkně a čau.